Tato robotická buňka slouží k vývoji a testování chytrých automatizačních řešení pro průmysl. Jde o univerzální pracoviště se šestiosým průmyslovým robotem a pásovým dopravníkem. Přesně tak, jak to vypadá v reálných provozech. Buňka je vybavena 3D kamerou Photonio Motion Cam, která snímá barevný i hloubkový obraz i za pohybu dopravníků. Díky tomu dokážeme detekovat předměty na pohybovém páse, vypočítat správné místo uchopení a robot je přesně sebere, ať už jde o kartonové krabice nebo jiné předměty. Kromě toho jsme schopni provádět kontrolu kvality přímo za jízdy, tedy bez potřeby zastavení výroby. Máme k dispozici různé typy griperů i kamer, takže systém lze přizpůsobit konkrétní aplikaci. Aktuálně zde řešíme projekt pro průmyslovou prádelnu Kyselí. Úkolem robota je separovat jednotlivé kusy špinavého prádla na vstupu do pracího procesu, tedy práce, kterou dnes musí vykonávat lidé. Robot vybírá vždy jen jeden kus prádla díky analýze hloubkového obrazu. Proces je plně automatický a po separaci je prádlo připraveno k dalšímu třídění.